Připadl mi čestný úkol, abych vás pozdravil jako první posluchače, vlastně jako první diváky Československé televize. Přeji vám příjemnou podívanou a příjemný poslech a dovolte, abych při této příležitosti vám představil umělecké spolupracovníky Československé televize, kteří budou dnešní program doprovázet. Bohumil Švarc, člen divadla Československé armády. Milí přátelé, dovolte, abych uvedl první program našeho dnešního vysílání. Tenhle Harpagon, kakra holte, to je šlakovitá úloha. Už jsem hrál lecjaké, snadné i těžké, už si ani nevzpomenu, kolik jich bylo. A takového lakotu lakotného, takového ducha jsem ještě nedával. Zkusím si tak drobáček, jen abych nikoho nepoplašil. Zloději! Zloději! Vrahové! A zahraju ho tak, aby těm nahoře na galerii, kteří mají jen těch pár šestáčků, aby mohli třeba bezpečet do divadla, byl směšný a protivný nejen ten můj Harpagon, ale každý lakovec. Jen já ne, jen ty možná, protože já lakomcem nikdy nebyl, nejsem a nikdy nebudu. Basta pidli, rovně zap. Na obrazovce se objevily různé křivky, takzvané řádkování, které je základem televizního přenosu. Současně se zahájením zkušebního vysílání začala pracovat také technická televizní služba v Ostravské.